Tě tady vítám. Obrovská gratulace k vítězství. Tak, moje první otázka je, jak moc se snudil, když si čekal, až se Mickey probojuje přes ten loser's bracket, kdy všechny hry byly 3-2 a trvaly hodinu? Mám, bylo to šílený a hlavně, když jsem viděl ten jeho setup, je vždycky úplně ty control decky na hodinu vždycky. A ještě hráli mirory, třeba ty paladinové proti sobě, ty murloky. Říkám, tak to tu budem dlouho. Jak ses, když jsi zkoukal na to, jak hrál, připravoval ses nějak speciálně na to? Nějak očekával si třeba, co bude hrát? Právě prostě on během dne hrál skoro všechno, takže prostě já jsem říkal, seru na to, vemu prostě to, co jsem hrál celý den a konec. A šlo to dobře. Když jsi teďka teda vítězem a odešel jsi z dnešního turné bez jediné prohry, jak se vlastně cítíš? Cítím se hodně dobře. Hodně dobře. Prostě ty hry teď ke konci už jsem prostě na to chvátal a prostě jsem se snažil hrát občas hodně zbrkle, ale myslím, že až na pár maličkostí, myslím, že to bylo furt přesný. Takže když se tě zeptám úplně stejně jako Mickeyho, i když předpokládám, že u tebe ta odpověď bude asi úplně jiná díky tomu, že jsi vyhrál. Jsi se sebou spokojený za dnešek? Jo. Tak to je přesně ta odpověď, kterou jsem chtěl slyšet. Takže obrovská gratulace k vítězství od celého našeho týmu. Tady ti předávám cenu. První místo 7000 korun. Doufám, že se zase uvidíme na příštím turnaji. Já ještě tady ustoupím fotografovi.